To jsem říkal si potom. No, tady má nějakou pomoc svíčku, hospoda, dva v jednom, 70 let. To já jí říkal ráno. No, to by mohlo být to. Ten to bylo víc. Já jí říkám ráno. To víš, Petr to přidoval druhý den pár kousků, říkám, příště to by se bylo. To bylo na vesetikové, to bylo si snad. Říkám, jak nám to nepočil. Na to, že Petra nemůžu vyhrát. Jak to je, že by mi spočil, že to má supán. Нет, нет, нет.